Ahoj, děti, jsme na straně 54, nadepsané D10 a pokračujeme již čtvrtým cvičením. Tak pojďme na něj. Ještě další příklady. A jak jsem vyzýval v tom předcházejícím cvičení, napsat to do sešitu. Hm? Tak buď samostatně vypočítejte sem, napište jenom výsledky, anebo si vemte sešit a celý ten příklad postupně opisujte, počítejte. A každý příklad na jeden řádek, výsledek někde na konci řádku. Co vy na to? No, to je výzva. No, v každém případě k oběma způsobům potřebujete klid, takže si přerušte video. No a za chvíli si porovnáme řešení. Bezva, tak ať jste to dělal, kdo chtěl, jak chtěl, podíváme se na to řešení a budeme počítat i ty dílčí výsledky. 11 plus 6 rovná se 17, je tohle lehký. Plus 1, 18, plus 1, jasný, 19, plus 1, 20. Tak, 19 minus 6, ano, 13, minus 3, jsme na desíce, minus 6, u, uh, 4, 4 minus 3, 1, máte? Bezva. Tak, a teďka už jenom budu ukazovat, a vy říkejte příklady, jo. Ty, díl, i ty dílčí výsledky, tak, takhle. Slyším 16. Slyším 19. 15 minus 4, rovná se 11. Jo, to by šlo. Tak teďka tady. 19. Prosím? Ano. 14. 18 minus 1, 17. Tak i tohle jste spočítali správně. No a námět s tím sešitem, třeba vás to zaujme a budete ty příklady i nadále psát do sešitu.